Ahoj, děti! Jsme na straně 38, která je nadepsaná C8, a již půjdeme na čtvrté cvičení. Tak, přečtěte si zadání. Aha, prohlížej, spočítej a napiš. A já si myslím, že když si pořádně prohlédnete tady tu ukázku, tak budete vědět, co máte dělat. Přerušte video, zkuste to samostatně, prosím. A porovnáme řešení. Tak, co jste tam měli udělat? Nebo co jste měli vypozorovat? Že jsou tady zaměněné, zaměněná u sčítání čísla. 12 plus 2, 2 plus 12, oboje to je 14. Takže vy jste zaměnili 10 plus 9 za 9 plus 10 a oboje má stejný výsledek, 19. No a potom poslední, 7 plus 10, jste odtočili, 10 plus 7 a oboje má výsledek, 17. Jednoduché, skvělé, máte správně vyřešené.